Čau lidi, takže dneska budeme natáčet Coin Master a asi můžeme jít na to. Takže čau lidi, dneska budeme hrát ten Coin Master, jako jsem říkal na začátku, a jako dřív jsem to docela hrál, teď už to moc nehraju, ale jako mám tu 1140 spinů, takže jako myslím si, že dobrý. Si jdeme rovnou dát spin. Pojď něco dobrýho. Kdyby tam padlo teď 40 milionů, to by bylo mega dobrý. Ještě tomu takové na video. Takže jdeme do mý village, jako nemám úplně nejlepší, jo, protože mi všichni kamarádi mi bohrají a tak, takže tak. A já tady zatím už nic nemůžu koupit, tak jdeme dát tady spiny a ještě tady moje lištička, já ji dám najíst. Dobrý. Tak zničíme tohohle páčka třeba, nebo prostě ten. A musí nám padnout něco dobrýho. Snad nám padne něco dobrýho. Jestli jak to bude hodně nice. No tak si chvilku ještě počkáme. Takže vykrást. Pojď všechno. Bum. Jo, úplně všechno. Yes. Úplně všechno. 3 miliony. Jako myslím si, že je docela dobrý zatím. Jako na začátek. Deset spinů, hodně v topu. Tak hele, musí nám padnout něco jako mega dobrý, no prostě musíme našetřit aspoň tak 25 milionů, jo, tak to je náš teď koncekový challenge. A tady vyzvanou gifty. Dobrý. Ty varos, tam nám padne něco dobrýho. H6. 25 spinů, yes! Hej, já nevím, proč mám tolik spinů a mě já skoro žádný spin ani neutratím, mě se prostě hnedka dobijou. To je na tom to největší sranda. Já se snažím ty spiny utratit. Tam je tady mužky, to. Dobrý. Další je mrtvá, dobrý. 85 spinů, WTF? Nevím, jestli smrdím nebo čím to je. No. Tak napište do komentářů, co si myslíte, čím to bude, jako jestli smrdím nebo proč tady lítají sviňáci. Asi protože mě možná smrdí nohy, no. Dobrý. No tak, si počkáme samozřejmě, že jo. Potřebujeme co nejvíc penízek. Peníze. Ne, to kliklo jenom. Ale dobrá často, jo. Tak to je pěkně. A já mám 12 milionů. GG.
Jsem dostal víc XPček. Tak to je co to je za skem tohleto? Tam ať. Počkej, co se to stalo zas? Lightning with thunder. Já chci novýho peta. Jak získá novýho peta? Místo ty ještě si to teda vůbec jde, protože jako nevím, já jsem nějaký. Napište mi na komentáře, jestli to jde. Ten, kdo to hraje. Kouká se na tohle video. Ty novýho peta na štulišku. No. Tak. Zase tomuhle něco zase. To jsme teď vykradli, teď mu ještě zničíme jako village. Tak musíme získat aspoň těch 25 milionů. Až dostaneme 25, no až získáme 25 milionů, tak získáme potom 50. Tak potom zkusíme získat 50. Získáme 50, tak koupíme celou village, tuhletu. Doděláme, nebo až budeme mít 25, tak se, no, 50, tak dodělám tu village. A ještě jsem chtěla říct, že mě odebírejte no dejte mi follow na TikToku a na Instagramu. Na TikToku se jmenuju... Tak to nevím. Honza Potržítko 888? Nevím. Tak se můžeme podívat. No, takže. No, tak se jmenuji Honzik Potržítko 2001. A moje videa nejsou úplně moc dobrý, tak se to nebude mýmu kamarádovi, tak je to borec, tak ho sledujte, jmenuje se. Máte jeho kanál isam.pnvik.a a je to docela borec. No ještě Instagram. Tak vám ukážu, tak abyste nás sledovali, kdo máte teda. Tady Hanskru 2101 jako na tom na YouTube. Tak jdeme si dát posledních pár spinů a mohli bychom už to video taky ukončit, protože se mi totálně přehřívá mobil, ani nevíte jak. Je to úplně jak, nevím, prostě jako když šáhnete metr na to heň. No. Zase se mi dobily ty spiny, já nevím, co mám s tím dělat, máš to rozbiju koleno. 3 škody. Hodně nice.
No, 25 milionů. Tak jdeme koupit village, na ty dokoupíme celou. Ne, to jsem nechtěl. To nedokoupíme celý. No, i když. Bohužel. Ale jako dost jsme si ji vylepšili. Protože jsem měl všechno na jedničce. Teď to mám 2 čtyřky a 3 čtyřky a 2 trojky. No tak pokud napíšete do komentářů jako aspoň 5 lidí, že chtějí další, tak budu dělat další a možná z toho bude i jako, že to budu dělat jako pravidelně třeba, nevím, každý týden, každý pátek třeba. Hele, tak asi cos.